Čus lidi, dneska se tu vítáme u nového videa a dneska si společně zahrajeme Minecraft 1.0. Víte to tady v rohu. A zkusíme přežít co nejvíc. No, bude to Ondra potržítko server 1.0. Tady jde i hardcore. Zkusit hardcore? Ne. Survivor. Že budeme dobrý spawn. Jo, dobrý, můžu si někam. WTF lidi. Koukejte, jak teče ta voda. Já nemám jak se dostat to. Doufám, zatím hrozný začátek. To nemá ani zvuk. Hej, ale tady ani není netherite. Nemají ten, ale já si potom půjdu pro tam ten iron. Takže tady crafting table. Tyčky 1, 2. 1, 2. Takže no jakoby dobrý začátek a taky špatný. Myslím, že tady ještě, no jo. Drop. Tak. F3. Tak, tady si z toho udělám ještě pár tyček. Z těch tyček si udělám toto. Tak. Hej, není tady. Takže, jestli se vám toto video bude líbit, nasazejte semka klidně, nevím, jestli tady bude 10 lajků, udělám další díl. A stejně, jestli vás to bude bavit, třeba to bude mít, nevím, několik shlídnutí, tak natočím další díl. Tak. Ne, proč jsem to nevykraftil? Hej.
blbej. 1, 2. Tak. Vlastně jak rozteká ta voda. Tak. Proč se to těší zas tak dlouho? A jo, já to těším tímto krumpáčem. Lidi, a jo. Jsem zapomněl, to je ještě tato stará verze, kde ti z toho vypadne to. Zatopím. Tak. Pojď tady toto. Tak. Tak. Doufám, že se, jo. Tak. Doufám, že a můžu aspoň sekeru z tohoto. Tak. Jdu na ovci. Hej, tak kam jsem mu až odpálil? Vypadla mě z toho hned vlna. Potřebuji další ovci. Tady je další. Další vlna. A tady další vlna. Co jak kdyby... Hej, ona je tady bugla. Tam se když tak dám potom. Tady je vlk. Ta lava je ale úplně má jinou texturu. To je úplně ta stejná. Tam nic nebylo. A tady by mohlo něco být. Tam nic není. A ty hory, jak jsou ještě to? Tak. Takže tady. Tady. Hej, tak.
můžeš přestat, prase. Konečně další uhlí. Tak. Tady potřebuji hodně tohoto. Se stmívá. A já nemám domek. Ne. To nepřežiju první den bez domku. Tady, tak. Tam je vesnice. Lidi. Ne, já prostě tento den to třeba crafting table. Proč jsem teďka asi nic nevidíte, ale já vidím moc. Tak postel. Koukejte, jak je to ještě úplně starý. Tak. To jsem tu vesnicu nemohl odmítnout, prostě tu neodmítnu. Ani za nic. Takže. Tak. Další uhlí. Ale na tady je jediná postava, to je táto. Neříkej. To jsou ještě v těch vesnicích ještě ty staré baráky. Mám nápad, lidi. Toto postavím v mým hardcore světě. Ale v verzi 1.17, 1.21. Yes, doufám, že tam bude ten diamond block. A on tady ještě vlastně v této verzi býval ten. To. A tady není ani čestka. Ne. Ani dveře tady nemají. Hej, to je tak. Hej, oni tady mají tak maximálně knihy. Tejtiny. Ty vyberu. Ty jsou moje. A tady jsou ještě ty staré okna. A takovýhle věci. Je tady vůbec ještě Iron Golem v této verzi.
si ale úplně na to pamatuju, já jsem začínala hrávat na této verzi. A jo, to je úplně ta stejná. On tady není ani Iron Golem. Co to je? To je prostě jenom černo. WTF. Ale to je fakt úplně starý, to jde poznat. Iron Golem asi v této verzi ještě nebyl. Tam je poušť. A to byly ještě... To byly ještě takovýhle zahrádky spojený. Wow. To už asi chodím všechno dokola. Ale toto si beru s sebou. Počkej, to není ani... No tak to mě... To je to na lektvary, jak se to jmenuje. Ani tady nic není. Takže to je skoro prázdná vesnice. V této verzi Minecraftu ve vesnicích nebývala žádná čestka. A tady je ještě studna. Tam už vždycky jsem tady by mohl být čestka. Není to asi obchod. Dělej pozor. Fuj, já jsem se lekl toho vesničana. Knihy už nepotřebuju. Ale však. Tak, nebude to osvícený. Tady ještě v této verzi není ani Iron Golem. Ještě starý kaktusy. Tady je další ještě. No tak. To je mega dobrý. Teďka bych se vydal na další prozkoumávání. Vesnici už máme prozkoumanou, možná tady toto jídlo vezmu. Až je tady skoro nic není. No to všechno vezmu. A mi je jedno, že to je prostě suchý. Je mi to jedno. Beru všechno. A i když skoro všechno je suchý, jako že neroste, to mi je jedno. Wow, ale ten Minecraft vypadá mega dobře. Toto byly mý první začátky v Minecraftu. Ten kaktus. Ten jsem dlouho v Minecraftu neviděl. Já nevím, jestli toto je ještě v té nové verzi. Jinak, čau. A tady, když se koukneš na sebe, tak tady máš tu ještě, jak se to jmenuje, tu šipku ukázanou na sebe. Počkat. Jo, dobrý. Kaktusy si vezmu na okrasu. To si vezmu na to radši. No tak to udělám tím. Prostě vezmu pár písku.
zkusím, náš cíl je porazit Ender Draka v tomto. Že ve verzi 1.0 byl ještě, zde je Ender Drak. O ten kaktus vypadá, teda ten, jak se to jmenuje, Sugarcane. Tak ten vypadá úplně divně. Takhle by jsem ho poznal, ten Sugarcane, ale jinak. Já nevím, jestli tady vůbec byly i zničený portály. Myslím, že v této verzi ještě nebyly ani zničený portály. Přidali v nějaké verzi 1.18, nějak tak. Mám obsidián. To byl můj plán. To nevytěším jen tak. Takhle si to radši obestavím. Toto zatím bude můj domek. Už mě jde spát. Tak konečně. Tak, jestli se v této verzi kraftí, jo, dobrý. Já bych jinak nevěděl, jak se kraftí to. Takže potřebuju dát vypést to ze dřeva. Jak vypadá vůbec iron v této verzi? To je iron. Potřebuju 3 irony. Přesně kolik tady je, protože já potřebuji na krumpáč, aby jsem mohl jít do netru. Tak 4 kousky, tak a tady dám 2, tady 1, 2, 3, jeden kus mě zbyl, tento. To nevím, jak dlouho budu těžit. Děláš si srandu. Víte co? To je hrozný ta šipka tam. Jsme u konce videjka. Tady vidíte můj inventář. Hej. Proč ta šipka nejde dát na druhou obrazovku? Tak, čau.